Čau, já vás vítám u nového videa. Dneska jsme tady ve Sklence u Prahy, kde je takovej nádherný trial park, jezdí z té závody na trialovém kole a nejsem tady sám, jsou tady se mnou dvě holky, které toho mají ve sportu už hodně za sebou a jsou hrozně moc šikovný, takže bych vám v dnešním videu chtěl ukázat, jak jezdí holky taky trial. Je tady se mnou Deniska Pecháčková. Čauky. A Dáňa Pecháčková. Ahoj. Jsou to ségry a já se jich rovnou zeptám, co máte za nejlepší nebo největší úspěch zatím v kariéře? Tak můj největší úspěch je trojnásobný mistr světa. Wow. No a můj, jelikož jsem ještě malá, tak český pohár. Super, takže myslím, že se máte dneska na co těšit a budeme si s holkama vymýšlet různé sérky, skoky a uvidíte, co všechno holky dokážou na trialovém kole. Pojďme jezdit. Tak začneme tady od nejmladší, Dáňa. Kolik ti vlastně je vůbec let? Je 10 let. 10? A já ti zadám hned na začátek tady vyskočit tady ten kámen a seskočit ho pozadní. Myslím, že by se za to nemusel stydět ani žádný kluk. Jo, tak jdeme na to. Tak se zvědavej. Wow. To nebylo málo. Krásný na prváka. Pěkně, Dáňo. Super, super, super. Tak ségra to dala úplně v pohodě, takže je na řadě Deniska. Kolik tobě je? 14. 14, takže tobě já zadám, Deny, pojedeš pozadím tady na těch kamenech na zemi a pak tady tenhle ten trochu vyšší výskok a uvidíme, jestli to dáš na poprvé jako ségra. Tak jdem na to. Jseš ve stresu? No, malinko. Tak pojď na to, hodně štěstí. Hustě. A ještě naspátek, jo? Tak to jo. To jsi ještě přidala trošku, ale pěkně, Denis, na poprvé, taky super. Díky. No a teďka je řada na mě, no, co mě holky vymyslí, to jsou zvědavej. Jsou trošku z toho ve stresu. Holky, tak co tam pro mě máte? Tak my pro tebe máme tady na kámen, na klády, sklád na další kámen. A z kamene tamhle na kámen a dolů. To nebylo lehký na rozježdění. No, jsem na tebe zvědavá. Dám to, Dáňo? Jo, dáš. Tak dík. Tak jedu. Podržela brzda. Je to tam? No, na poprvý docela dobrý. Zatím s váma držím tempo, všichni jsme to dali na poprvé, takže dobrý. Tak na řadě je Dáňa, nejmladší účastník naší hry dnešní. A protože Dáňo je nejzákladnější věc na trialovém kole a řekl bych, že na každém kole balanc, tak ti dám teďka něco na rovnováhu. Bereš to? Ano, beru. Tak pojedeš tady po tomhle nahoru, takhle, tam se otočíš a tady to zase sjedeš dolů. Ségra tě tam budeš tak chytat. Jo. Jo? Dobře, a ty vášho to musíš dát pak pozadí. OK, ale to bude docela těžký. Ale dobře, je to výzva pro mě. Tak jdem na to. Pojď. Tak pojď, jsem zvědavý. Wow. Totální rovnováha. Hezký. To si myslím, že by ti závidělo hodně lidí mít takovou rovnováhu. Tak a dolů. Pecka. A teď ty vášu pozadním. Já pozadním? Jo. Tak jo, no. Tak neboj vášu, chytám tě. Potřebovat. Trošku úsměvu. Super, Vášo. Děkuju, děkuju. Jsem rád, že jsem se neudělal ostudu tady před tebou. Takže teďka pojede Denis. Tak Deniska je na řadě a pojedeš, Denis, teďka odsuď s rozjezdem ten kámen, u kterého stojíš. Aspoň vidíte, jak je vysoký. Je to vysoký skoro jak Deniska. Odsuď potom přeskok sem. Je to v pohodě?
To si děláš srandu. No, tak prostě odsud sem, věřím, že na to máš a tady bude těžký se stočit, protože na tom šikmým to fakt není lehký a pak tady poslední přeskok na kámen a dolů. Je to už docela ve vejškách, ale vím, že jsi dobrá, takže to dáš. Good tak luck. Dobře, díky na to, ale budeš mě chytat. Budu, určitě, určitě. Tak jdem na to. Dobře. Nevadí. Super. Tak. To bylo parádní, Denis. Tohle to už je fakt, řekl bych, že na holku hodně, hodně těžká věc. A respekt. Fakt dobrý. Děkuju. Fakt dobrý. Dáňo, tak co tam pro mě máš? Mám tady pro tebe takovou specialitu. To jsi zvědavý. Vyskočíš na ten skok, přeskočíš to. Takže tady nahoru, pak tady přeskok, no. A pak sledeš na to nejvyšší. To je moc vysoký, ne? To je... Vášo, vždyť já to tady jezdím na rozjezdu. To bych chtěl vidět. Ale OK, no, doufám, že to půjde. A pak z toho půjdeš se na zadní a se ještě na rozježdění. To bych asi měl dát teda, jestli to tady jezdíš na rozježdění. Měl bys. Ukážeš mě to pak? Ano, ukážu. Jedu. Pohled to tady není úplně příjemný, ale jsem rád, že to mám za sebou. Pěkný! Děkuji. Tak tohle byla sada. Díky moc. Jak Zdáňa řekla na koncu, a jí to bylo pozadním dolů, se vším všude přesně, jak mě to naordinovala. Tak já ti teďka vrátím, ale dám ti taky něco trošku těžšího. No tak já na to čekám. Když ty mě děláš na schvály, tak já to bude taky budu dělat. Dáňo, tak když ty jsi mě tam dala takovou podpásovečku, ale předtím jsme si vyzkoušeli rovnováhu, tak si vyzkoušíme teďka, jak jsi na tom na zadním kole, jakou máš jistotu. Jasně. To by mě docela i zajímalo. Takže pojedeš tady tyhle ty gumy takhle po zadním a pak tam vyskáčeš ještě tu paletu do toho kopce, to je docela těžký. Jo. Zvládneš to? Zvládnu, bez pohodičko. Tak teďka uvidíte takhle mladé holky, jakou mají jistotu na zadním kole. Řekl bych, že to je docela neskutečný. Hezký. Tak pojď, zaber, dopředu. Ještě kousek, super, hezký. Parádička. Super, Dáňo. Tak Denis, u tebe si taky prověříme něco na zadním kole. Sama víš, že mít jistotu na zadním je docela na trialovém kole jedna z nejdůležitějších věcí. A pojedeš tady tyhle ty gumy po jedné nahoru, tam se otočíš po zadním a zase zpátky. Bude to? No, je to výzva, ale uvidíme. Je to docela daleko, ty gumy od sebe některý, ale věřím tomu, že na to máš. Jdem na to. Pojď si. Tak pojď si. Jeden přeskok za tebou, druhej, třetí, čtvrtej. A teď to nejtěžší místo. Drž to. Takhle se tam stočit v té vejšce, to je mega technická věc, pěkný. A dolů už by to mělo být v pohodě. Super, Denny. Pěkně. Dobrá práce. Děkuju. Si trénuješ hodně, co? To je jasný. Dřeš a trénuješ, jde to vidět. Tak Denis, trošku se obávám, co vymyslíš, ale ptám se, co tam pro mě máš? Tak, pojedeme tady na gumu. Mhm. Tím, že my jsme museli po zadním, tak ty taky musíš po zadním. Takže jako na zadní? Na zadní. Docela vysoký, potom ale OK. Pojedeme tady na gumu. Aha. Semhle na gumu. Jasný. Nahoru, tam už po zadním nemusíš, ale je to dost ve vejšce. Dobře. Tady by mělo být sem. V pohodě, no. A krásný přeskus. Dobře, zkusím. A potom si to dáme rovnou semhle. Další přeskok. Tady už tě nebudu trápit a půjdem dolů. Super, jdu na to. Zvědavě, jestli to dám na poprvé. Dáš, určitě, já ti věřím. Děkuju. Daniel, půjdeš mě tam ještě chytat na ten přeskok velký? No jasný. Dík.
Jedu. Pěkný. Yes. To bychom měli a teďka tady ten těžší přeskok. Tak pojď, Vášu, chytám tě. Tak to jsou úplně v klidu. Tak pojď. Pěkně. Super, je to tam. Se trošku sotřenýma ušima, ale ten začátek byl stylový, to jsem měl radost. Ale není to jednoduchý, to je takhle celý v kuse, bez zastavení skoro. Z tohohle mám radost, musím říct. Danny, bylo to dobrý? Úžasný. Děkuju. Tak přesunuli jsme se tady z trial parku do přírody, kde ten trial park pokračuje tady toho spoustu naježdění. Konají se tady každý rok závody, jak na motorkách, tak v trialu na kole. Ty už letos byly a teďka jsem vám chtěl říct, že Deniska, krom toho, že jezdí na kole, tak jezdí taky na motorce. A není to tak dávno, Deni, je to asi měsíc, co jsi vyhrála mistrovství Evropy ve své kategorii, je to tak? Ano. Gratuluju, ještě jednou. Protože Deniska se na té motorce zlepšuje den co den a míchá to s tím kolem, což je náročný dělat určitě dva sporty, ale všechno je to o tréninku, což je jasný a když člověk dře, tak to prostě jde. Takže jenom tak dál a teďka na té motorce tady něco pojezdíme, já si pak taky půjčím, doufám, že Deniska nezadá nic těžkého, ale já zadávám první, takže jsou v klidu. Jdem na to. Deni, tak jako první věc ti zadávám, že se kopneš tady o ten kámen a vylítneš tady na tu skruž na zadní kolo. Nebo mám moc velký oči? Velký oči nemáš, půjde to. Půjde to? Tak se zvědavej. Ský. Jo, tak to jo. Tak to bylo, Denis, brutální. Já jsem tě dlouho neviděl na té motorce jezdit. Viděl jsem tě naposledy, když začínala a je tam fakt vidět velký pokrok. Děkuji. Suprový. No a co vymyslíš ty mě? Já mám strach trošku. Jsem na tebe zvědavá, mám pro tebe připravenou takovou moji specialitku. Jdeme na to. Ale tak na tohle jsi zvědavej. Na motorce jsem stál asi dvakrát v životě, jednou z toho, když jsme točili s Martinem Matějíčkem video Bike versus Moto, určitě se na to podívejte, kdo to ještě neviděl. Vyměňovali jsme si tam, on jezdil na kole, já na motorce, byla to docela sranda a už máme za sebou asi nějaký 4 díly. Takže kdo to ještě neviděl, určitě mrkněte. Ale co jsem se naučil od Matějdy, tak je startovat motorku. Doufám, že se mi to povede na první pokus a nestrapním se. No tak, třeba na druhý. Yes. To je základ. Pěkný. Drž to. Pěkný. Hezky. Tak jo, to mám radost, že to tam padlo. Není to jednoduchý bez tréninku, ale samozřejmě se s Deniskou nemůžu vůbec srovnávat, ale s tímhle jsem opět spokojený a Denisce ještě tady něco zadám, něco zajímavého. Deni, jak mě to šlo na motorce? Hele, bylo to úplně perfektní. To teda nevím, ale myslím si, že zase jako ty trialové skills tomu pomůžou jako z toho kola, ne? Že je to pak trošku jednodušší, než kdyby byl člověk úplnej like. Přesně tak. Takže, ty pojedeš teďka. Holčičko, ty pojedeš. Dobře. Tady takhle nahoru, tady se obtočíš a tady tenhle ten výjezd nahoru. Je to docela v kopci, určitě to zkresluje ta kamera, ale... Tenhle ten výjezd, no. No dobře, uvidíme, jdeme na to. Pojď si. Tak pojď si. Pěkně. Vypadá to hrozně jednoduše, Denis s činným podání. Tak pojď. Já myslím, že to dáš. Pojď. Aha. Tak jo, to máme pro dnešek všechno. Já jsem si to dneska moc užil, krásný letní den tady s holkama a chtěl jsem vám tímhle videem ukázat, že i holky jezdí perfektně na kole a tady Deniska na kole i na motorce.
Co dodat? Holky jsou šikovný. Já bych vám chtěl jenom popřát, ať se vám daří a ať u toho holky vydržíte, protože to určitě stojí za to vozit medaile ze závodů a seznamovat se různě ve světě s dalšíma kamarádama. To stojí. Takže vydržte u toho, makejte a ty medaile a výsledky a zážitky skvělý určitě přijdou a budou další a další. Děkujeme moc. Holky jsou fakt skvělý, já jsem překvapený, protože jsem je dlouho neviděl. Už delší dobu jsme tohleto video plánovali a konečně se poštěstilo se sejít. Takže jsme si fakt skvěle společně zajezdili, myslím si, že to byla docela sranda. A já doufám, že vás video bavilo a vidíme se zase někdy příště. Jestli vás baví moje videa, klikněte na odběr mýho YouTube kanálu. Můžete určitě sledovat tady Denisku na Instagramu. A mějte se fajn. Trénujte, makejte a budete jednou tak dobrý, jak tady holky. Čau.